začíná nová sezóna, hurá. Těším se, až všem naložíme bůra. Začala nová sezóna, jupí. A ejhle, už jsme zase venku z Evropy. No to byl fofer, smutnil jsem chvíli, již jsem však opět zcela plný síly. A rozum zdravý odložím kamsi, neboť i letos já své palce umačkám si. Aspoň se můžem teď víc soustředit na ligu, ba ani ten český pohár není, když se na to hledí optikou let posledních, vlastně tak zcela k zahození. Začíná nová sezóna, pecka, očekávání nejvyšší jsou všecka. Začala nová sezóna, juchu, a další průser už zas visí ve vzduchu. I přesto věřím v ty naše chlapce, že za dres rudý budou hrdě rvát se, že budeme mistři, už cítím v kostech, snad nejen v počtu trenérů a výtržnostech. Chci vidět kvalitnější hru, přesnější mušku, z radostných oslav gólů chci mít křeče v tvářích. A jestli budete hrát jako v loni tušku, tak vám to pěkně natřu v komentářích. Nepřejte si mě le, ale, tak vám to pěkně natřu v komentářích.